Dobrý den dámy a pánové. Vítám vás u nového videa a uslíbované recenze na tuto kuklu. Kukla je novinka, přišla na trh nedávno. A pojďme se podívat na její parametry a na její zezření. Jedna zajímavá informace, že tuto kuklu si vybral i Lorch. Takže ji budete moc vidět i v červených barvách a ruku na srdce. Pokud si kuklu vybere taková velká firma, takovýto to gigant mezi svařováním, tak už to svědčí o její kvalitě. Pojďme se na ní podívat. Průzor není malý. Pišní se čtyřmi senzory a velikostí 98 x 62 mm. Pod samotným průzorem se nachází solární článek pro přibíjení elektroniky. Nejedná se o nabíjení baterek, to ne, Tady je hmatník pro oddělávání čelní folie. Dále je tu netradičně umístěné tlačítko pro zapínání režimu broušení. Byl jsem upozorněn, abych si všiml, z jakého materiálu je udělaná ta krycí folie, že se nejedná, promiňte mi ten výraz v úvozovkách, že se nejedná o žádný papír, ale o kvalitní folii. A já už to poznám podle zvuku, že opravdu se tady jedná o velice kvalitní materiál. Ta výměna té venkovní folie je velice dobře vyřešena a já do posud jsem se nesetkal s takovýmhle pěkným řešením. Já si vždycky s radostí vzpomenu na kukly Vizor nebo Optrel, které měly tyhle oblé folie a měly takové caplíky na bokách. A velice byla to, ta výměna byla celkem jako člověk vyžadoval jako hodně velkou zrušnost a hlavně sílu. Takže takhle se jenom vymění ta folie, je to opravdu hodně jednoduchá záležitost. A přijde to dobře vyřešeno. Co si můžete všimnout je samozřejmě nevšední nový čerstvý design. Takže to se mi samozřejmě líbí a rozhodně se podívejte na červenou verzi od toho lorchu. Že po bocích jsou velké hmatníky, to je dobrý na rukavice, na ovládání vlastně v rukavicích, a ty nám dělají odpor toho pohybu kříže. Z druhé strany vevnitř jsou aretační plasty, kde si nastavíte vzdálenost, jak moc se má kukla vlastně přiblížit k vašemu hrudníku při zaklopení. No, je to na obou stranách a tady to máte názorně naznačeno. Ke kříži nemám co. Je to základní kříž, je to čtyřbodový kříž 1, 2, 3, 4. Matice na dotažení potní pásky z obou stran. Na hlavě sedí dobře. Tady máme takovou kapucu. To je jednak proti rozstřiku, proti kuličkám a za druhý proti světlu, protože že toto místo je nejrizikovější na odlesky. To znamená, že když vám svítí. V tomto úhlu do kukly zezadu, tak se vám pak to leskne právě na tom průzoru a svá řeč hůře vidí. Tady je ta kapuce a je na suchý zip, takže určitě bude jako náhradní díl samozřejmě. Uvnitř je kukla prostorná a umožňuje použití i polomasky. Vyvnitř máme samozřejmě samozatmívací kazetu, která nám takhle už na tekutých krystalech ukazuje, jaký máme nastavení. A máme tady tři možnosti, takže e, režim broušení, režim svařování a režim řezání. Samozřejmě ten režim řezání se dá použít i e, na jiné metody, třeba mikroplazma mě napadá. No nastavení je samozřejmě klasické, takže čas rozetmavení, citlivost a tmavost. Když si kuklu přepneme do Svařování, tak si můžeme podívat, jaké umožňuje takové nastavení. Takže citlivost jde o jedničky, od jedničky do devítky, takže tam máme velký rozsah toho nastavení a můžete si to opravdu nastavit tak, jak potřebujete. Dál tady je ten čas toho rozetmavení, od jedničky také do devítky. Záleží, jakým proudem svařujete, jakou metodou a jak hodně ta lázeň svítí po ukončení sváření. A nakonec by nás mohla zajímat tmavost, takže ta je od desítky do čtrnáctky. No a tady v těch ostatních režimech, v tom katu, už se můžeme dostat na méně, pět, až těch devět. Takže kukla nemá jakoby mezeru mezi tou tmavostí, můžete používat to nebo to. Aby někoho nemátlo, že Máme tady režim svařování a pak už nemůžeme nastavovat nic jiného. Ne, máme tady režim cut a tam se dostáváte na podstatně menší tmavosti. Tak, já to vrátím. Kukla si samozřejmě pamatuje veškeré nastavení. Takže tak. No a režim broušení. Máme tmavost trojku, což je hodně světlý stav. Ono se může stát, že není, ale je. A samozřejmě nás kukla upozorňuje, že máme nastavený režim broušení. Takže pokud jsem v režimu svařování a jdu brousit, tak zmáčknu tlačítko, které je umístěné vepředu a vidíte, že kukla se přepla do režimu broušení, tudíž, když budeme brousit, tak se nebude zatmavovat a máme tam uh, trojku zatmavení. Svářeči samozřejmě taky ocení možnost přidání dioptrických vložek. No a než si půjdeme kuklu odzkoušet v režimu TIC, tak vám řeknu ještě nějaké důležité parametry. Kterou má pochopitelně True Color, což už není takový ty tmavě zelený průzory, ale ty barvy jsou opravdu lépe rozeznatelné a přes ten průzor se kouká velice dobře. DIN 14, maximálka, to jsme si říkali, ten často zatmavení uh, uvádí výrobce 0,2 ms ve nějakém uh, normálním prostředí, nějaké normální teploty, to znamená, já to stáhnu k 20 stupňům. Má teda 4 senzory, to jsme si řekli. Pozor, tady je zajímavý údaj, uh, tak ukladuká, dokáže zatmavit od 2A na TIGu, což samozřejmě je velice nereálné toto používat, ale svědčí to o kvalitě. Napájená dvěmi články CR2032 samostatné vypínání a zapínání. Po 30 minutách nastává standby režim a kukla se přepne do úsporného módu. Aktivuje se sama. Kukla váží 650 gramů v této verzi bez filtrace. A nyní se pojďte se mnou podívat, jak to vypadá, když se koukáme přes kuklu. Já doufám, že ty záběry budou stát za to. A hlavně si všimněte, jak krásně zatmívá v režimu TIK. Tady je test 20 amper. je prakticky jedna z těch nejnižších hodnot, na které můžete reálně svařovat u tohohle tygu. Kukla má nastavenou citlivost 5, což je nějaká střední hodnota, a prakticky vůbec nezaváhá. Jo, není tam jediný problik. No, tak jste to viděli. Já jsem velice příjemně překvapen, jak dobře chodí na režimu TIC, hlavně v nízkých proudech. Dobře mě sedí na hlavě, to jsem asi neřekl, ten kříž je opravdu příjemný a nepřijde mi ani nějaká velká váha té kukly na tu hlavu. Nemůžu to hodnotit nějak profesionálně, protože nejsem svářeč, nemám tu kuklu den o deně na hlavě 8 hodin ale na první pocit mě to přišlo velice dobré. Pro mě všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, odkaz máte dole v popisu, nezapomeňte, pokud si budete pořizovat, tak uplatněte kód slevový u solíka. No a zase někdy u nějakého nového videa. Čau.